sobě, od sebe, k sobě, od sebe, odpočí. Jak se točíte? Tak. Já jsem se dívala, že se točíte blbě. Od sebe otočím, pokleknu, přejdu. Načtu.
Fakt dobrý. Že to máš krásná polonéza. Ondrovi to strašně jde, je strašně dobrý tanečník. Určitě. Ano, určitě. Určitě to dopadne dobře, protože si myslím, že tahle polonéza je vážně velice krásná. Pančelka je velice šikovná. Děkuji. Myslím, že je to vážně krásná polonéza. Nejlepší, no. Nejlepší, no. Všichni jsou tady úplně jedničky. Nejlepší na světě. No, nejlepší na světě. No, mám z toho jako dobrý pocit, jako sice mám trochu trému, ale jako... Jo. Samozřejmě v šatech na návratkách bude. Zatančíte, přibližně tak vám půl deváté, otančíte. Buď, když tady... V 9 po skončení odcházíte domů sami nebo s někým, nebo si za vás přibírají zodpovědnost rodiče. To bude na návratkách. A já už se o vás potom starat nebudu. Samozřejmě po skončení půjdeme tam na ty schody, tam se vždycky fotíme. Tam se vždycky fotíme. Video vlastně bude natočené, bude to pak zase na stránkách, jak jste říkali. Takže řekněte všem rodičům, známým, babičkám, dědečkům, tetám, strejdům, ať přijdou. Rád bych vás přivítal na 13. reprezentačním plese, který pro vás uspořádala obecně prospěšná společnost Futurum ve spolupráci se základní školou Blansko Erbenova 13. Zvu na pódium, na plac žáky 9. tříd ke slavnostní polonéze.
spaces between us, you have come to show you. Go on. Do kamery, když máš možnost? Tak snad jenom, že děkuju paní Čelce Červenkové za tady tu akci, že nám to tak krásně namyslela. To je snad všechno.